Dneska jsem se rozhodl, že udělám celodenní video. A jedeme dneska s Jiříkem směr Říkoním do jeskyňky se schovat. A já jdu samozřejmě pozdě jako vždy. A on se stydí vylez na kameru. YouTuber přišel. Nár? Pardále. Máš jeho spalky v očích. Ranč u Bizona. Přijeli jsme, už jsme tady. No, na to radši mě splihlej. Mám květa. Obřídil to krásně. Dělej, jo. Pojď. Pojď a pata. Dělej. Drží tam. Dále ještě kousíček. Dělej. Jo, ještě to kousíček dál si poskoď, ještě tam je. Zaber, jo, je tam. Máš ji tam. Pojď. Zkus si levou posunout ruku. Dělej, zaber. Jo, a pojď do madla, dělej. Madlo. Jíš doprava. Pojď. Dělej. Klidu. Na pohodu. Dělej! Pojeď! Pojeď, najdi si nohu, dělej! Zaber! Už tam byl jednou rukou! Dělej, pojď. Pojď si. Bomba. Dělej. Pojď, a pata. Dobrá. Pojď. Přidej si. A madlo. Dělej, madlo. Víš, doprava. Jo. Dělej, jo, to je ono. Přidej tam, pojď, přidáš a dělej, šupej tam, dokud máš sílu. Dělej, zabij to tam, dělej, přidej tam a máš to. Pojď, jo! Oslava, nakonec jsem bomba. Je to tam? To je zvrt, vole. Ještě nechtěl pojebat naposledy. Jak to říkal i Honza, ale asi není. Protože ono je zakázaný vlastně v nástupu všechno, co se domá. Dávej. Teď udělej ten krok nejdřív ještě. Ne, nejdřív udělej ten krok. Jak tam máš tu patu, tak... Pojď. Dobrý. Jo, dělej. Dávej. Držíš to. Přešlapni, hezky, v klidu.
Trouhelníček na pál. Pojď. Wow. Dělej. Jo, dělej. Krištof. Pojď. Je tam a v klidu. Teď v klidu. Nohy. Pohodí. A teď si to nevevlával. V klidu. V pohodě. Držíš. A teď už je to kola. Pojď v klidu. Dělej. Na pohodu! Dělej, pojď! Dělej! Drž to! Už to nepustíš do prdele, vole. Dělej, zandej tam. Pojď. Madlo, vole. Doprava. Jo, to je ono. Dělej. Dělej! Ne! Dělej! Proto mi šlo!
Pěkně. Pojď tam, nehoď tam tu papu, dobře, tam. To je tvoje, pojď, poslední krok, pojď tam. Ježiš. Teď nekontrolovat, to je sladu. Ne, dobrý. Ne, dobrý. Ne, dobrý. Ne, dobrý. Ne, dobrý. Pojď, David. Jo, super. Pojď,
Pojď. Pojď, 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 super, teď se včera dobíjí. Hoď, dávej. Držíš, držíš, držíš. Yes. Je to tam. Dobrý. Ty vole. Boje, jak reklama na špekáče. To bude reklama na špekáče. Užij si trapné chvilky. Zdravím mámu a zdravím babičku. Do frýtku. Konec reportáže. Pro televizi Nova David Pik. Dobrý.